Dobrý den, vítám vás u svého dnešního videa a dnes to bude prozkoumávačka tady toho opuštěného drážního domečku. Tak, tady můžete vidět koupelnu, která byla zřejmě nově zrekonstruovaná, než to tady opustili. Teď přicházíme pravděpodobně do kuchyně, protože to tady je vykachlíkované a tady je takhle prostor, na kterým stály kamna. Tady měli zřejmě nějakou obytnou místnost, asi pravděpodobně jídelnu. A tady měli spižírnu. Tak a ještě vzadu je jedna místnost. Tak, tady měli asi nějakou ložnici, předpokládám. A tady už jen taková nějaká předsíň. Tak a ještě se budeme podívat na půdu.